Dámy a pánové, tady Lord Skeleton a vítám vás u Volejte Skeletonovi. O co se jedná? Jedná se o to, že můj kanál dosáhl 700 odběratelů a jako takové poděkování jsem asi tak před 3 týdny vyhlásil, že můžete mi napsat jakoukoliv otázku na moji osobu a já ji v tomhle videu tedy zodpovím. Potěšilo mě, že otázek se sešlo docela dost, tak se na ně teďka podíváme. Takže první otázka je od Domino 189100. Kolik ti je? 3 otazníky. No, záleží na situaci. Podle občanky je mi 20. Někdy se cítím na 60, jindy zase na 10. Záleží opravdu na situaci, náladě a tak dále. Další otázka. Peter X Don se ptá, jaký je tvůj oblíbený nepřítel z videoher? Tato otázka se mi hodně líbí, protože je taková netradiční. Oblíbený nepřítel. No, kdybych to měl brát podle toho, kolik jsem jich zabil, a nebo zničil, spálil, nebo odpálil do stratosféry, tak jsou to orkové, neboli orkové z Orcs Must Die, protože těch mojí rukou padlo tisíce a pořád mě to baví je decimovat. Zbyněk Junior se ptá, uděláš soutěž? Dvojtečka velké D. Soutěž určitě bude, ještě nevím sice o co, kdy a jak se bude hrát ta soutěž, ale určitě soutěž bude. Hell.Scratch Scratch se ptá, jaká je podle tebe nejhorší hra? Nejhorší hra. V rámci této otázky nelze podle mýho ukázat na určitý titul a říct, tohle je nejhorší hra, tu nikdo nehrajte, nikdo ji nekupujte, prostě ne. Podle mýho to takhle nejde. Nejhorší hra, podle mýho jsou to hry, jako nejhorší typ her podle mýho je, když je třeba hodně dobře rozjetá franchise, jako značka nějaký hry a pak jenom kvůli tomu, že tvůrci chtějí víc peněz vytřískat z toho, tak udělají třeba nějaký hrozně špatný pokračování. Jen proto, aby z fanoušků té hry vytřískali daleko víc peněz. To podle mýho má za vznik ony hodně špatný hry. EA. Další otázka od Hellscratch. Kolik vážíš? Když si to vezme, že z hmotnosti těla je takových 15% hmotnost kostry, tak takových 10-11 kilo bych řekl. Poslední otázka od Hellscratch. Jak se jmenuješ v reálu? Randallstook. Areachi, nebo Areachi, teďka nevím, se ptá, kolik jsi utratil ve Steam Summer Sale? No, hodně. Dalo by se říct, že hodně. Já vždycky čekám na skoupí hry, která se mi třeba líbí, tak vždycky čekám na buď letní výprodej, anebo ten zimní. Nikdy jsem nevrazil do hry víc než třeba 20 euro. Jakože bych si ji koupil za víc jak 20 euro, jako je třeba, já nevím, jako jsou při vydání třeba těch 40 euro až 50 euro. To jsem nikdy neudělal, vždycky jsem si počkal třeba těch půl roku, abych ji pak třeba se 75% slevou získal. Říkám si, že prostě za těch 40 euro, pokud si počkám, tak můžu mít třeba víc her, než právě jenom tu jednu. Takže vždycky čekám na ty velký výprodeje a tam si pořizuju hry. Takže vždycky na Steam Summer Sale padne docela jako za míň peněz, relativně míň peněz koupím hodně her. Takže vždycky čekám na ten Steam Summer Sale. Kolik jsi celkově vložil do svého Steam účtu? No, když to vezmu, že už ten Steam účet už mám pár let a pravidelně ho krmím, tak
už asi docela hodně, ale některé hry jsem třeba dostal, další jsem získal díky Humble Bundlu, takže je to hrozně těžký říct přesně, kolik jsem do toho účtu vrazil. Jan Fučík se ptá, jaká je tvoje nejoblíbenější hra? No, nejoblíbenější hru nedokážu přesně ukázat prstem, tahle a žádná jiná, tuhle si vezmu na opuštěný ostrov a budu ji hrát do konce života. To asi nemůžu, ale prostě je to u mě stejně jako třeba u výběru hudby nebo u oblíbených filmů, žánru, seriálu. Prostě mně se líbí od každého něco. Prostě ta hra mě musí nějak zaujmout. Prostě nápadem, zpracováním, prostě příběhem a tak dále. Kdybych to měl brát podle počtu dohrání, tak je to určitě Overlord, oba dva díly, a Deathspank, všechny tři díly. Tyhle ty hry opravdu mám rád a prostě každou hru z nich jsem dohrál minimálně 10krát, aspoň třeba co se Overlorda týče a prvních dvou dílů Deathspanka. A opravdu tyhle hry mám hrozně rád a furt je mám nainstalovaný a furt podle nálady je hraju. Taky proto z nich dělám let's playe, protože prostě nebudu se pouštět v rámci let's playu do hry, která mě nebude bavit, protože by to nebavilo mě a po krátké době by to nebavilo ani vás. Co se týče doby nahrané, tak je to Team Fortress, kde mám nahraných opravdu už pár stovek hodin to bude. A opravdu jako musí mě to nějak oslovit ta hra. Musí to mít prostě ten nápad a tak dále, já nevím. Úžasné hry podle mýho nejsou třeba jako ty reklamou hrozně vychvalované hry. Třeba já mám hrozně rád indie hry, v tom smyslu, že prostě tam z toho nápadu prostě vytřískají všechno a nenechají to třeba jako nějaký větší společnosti jako nápad, dobrý, ale už to chceme mít ven, tak nebudeme to dál propracovat. Takže to se mi líbí, že oni opravdu ty menší studia z toho vytřískají co nejvíc a dávají si na tom záležet. A nebo prostě čas od času zazáří i od většího studia nějaká hvězda a na tu pak narazím i já, takže taky. Kdybych měl říct nějaký další oblíbený hry, tak je to Beyond Good and Evil, Don't Starve, Sanctum, Wiggles, další hra, u který jsem strávil mnoho času a baví mě do teďka. A kterou jsem mimochodem vůbec nedohrál, protože je zatraceně dlouhá a těžká. Ale určitě ji doporučuji všem. Tak se posuneme dál. Christian Tenchel má hned několik otázek. Takže první. Jaká je tvoje nejoblíbenější hra na PC? To už jsme odpověděli. Nelze to u mě přímo určit. Pokud chcete vidět mý oblíbený hry, tak zaměřte na můj profil na Steamu a tam v knihovně mých her nenajdete nic jiného než moje oblíbené hry. Jaká je tvoje nejméně oblíbená hra na PC? Zase, stejně jako u oblíbených, nelze to přímo určit, ale pokud bych měl jako aspoň nějak upřesnit trošku ten styl nebo ten typ her, který moc nemusím, tak jsou to váleční hry. Třeba nemám moc rád ty first person shootery jako takový, jako třeba Call of Duty, Modern Warfare a prostě tyhle ty moc je nemusím.
Protože je to podle mýho furt o jednom a to samým. O tom nesmrtelným Amerikánci, který jde proti Sovětům, nacistům a rasí je tam všechny a pokud si mu dojdou, tak se Američani rasej mezi sebou. Mně to moc prostě nejede, tenhle ten typ her, jako takovej. Ale zase, tohle je můj názor, takže nic proti nikomu neříkám. Máš hru Warhammer 40 000 Dawn of War 2? Nemám. Jaká je tvoje první hra, kterou jsi kdy hrál na PC? Moje úplně první hra, pokud nepočítám Mária, což byla... My jsme měli hodně starý počítač a na tom byl Mario, ale byl tam jenom jeden level. Ten úplně první. Snažil jsem se, ten level si pamatuju do teďka, jak byl postavený tu mapu. A bylo hrozně zvláštní, že tam byl opravdu jenom ten jeden. Nevím, jestli to byla nějaká kreknutá verze špatně nebo něco takového, ale byl tam jenom jeden level. A nedalo se jít dál. Pokud bych měl opravdu ukázat na jednu hru nějakou plnohodnotnější, tak to bylo LEGO Rock Riders, což byla... Lego budovatelská strategie, real-timeová, něco jako Dungeon Keeper to vypadalo. Bylo to takový sci-fi a stavěli jste pod povrchem mimozemské planety různý základny a těžili jste krystaly a bylo to hrozně dobrý, mě to hrozně bavilo a tu hru stejně jako Wiggle jsem nedohrál, páč jsem se nedostal přes poslední levely a bylo to taky trošku zabagovaný, ale mě to nevadilo, páč Lego jsem měl hrozně rád a furt ho mám hrozně rád, takže to byl taky důvod, proč jsem tuhle hru hrál. Máš nějaké domácí zvíře? Pokud nepočítám dvě sestry, tak mám rybičky, raka a křečka. Vinety nebo Winety, teďka nevím, jak se to má správně vyslovovat, se ptá, jak se máš, jde to? A jak je dlouhý tvůj palec na noze, měřil jsem to něco kolem 5 cm. Doktor Let's Play se ptá, tobě nepřipadá, že Minecraft je pořád a pořád dokola? Spawneš se, zničíš strom, jdeš těžit, postavíš barák, odstraníš svět a hraješ znovu? No. Minecraft se podle mě nesmí přímo brát jako hra akčního původu. Nebo takhle, prostě je to víc budovatelská hra, kde můžete dělat a stavět úžasné struktury, které jste určitě viděli. Lidi dokážou dělat nádherné věci. A nebo adventure mapy, díky kterým právě tohleto spouneš se zničí strom, jdeš těžit a tak dále, se naprosto změní. Takže Minecraft není opravdu už o té základní hře, ale o hraní těch map a obdivování monumentů, se kterýma desítky lidí strávili třeba několik týdnů stavění a stavění si sám pro sebe a ukazování to kamarádům. Prostě Minecraft není hra prostě jako třeba Terrarie, kde prostě tam máte, že jo, nějaký způsob vylepšování své postavy a tak dále, že se furt v fózovkách rostete, těžíte a tak dále a zabíjete monstra, bílíte dungeony a tak dále. Takže tam opravdu u Minecraft je spíš budovatelská hra v tomhletom. Ondra.cz se ptá, dáš duel v TF? No, můžeme, pokud se potkáme na virtuálním bojišti. A tvůj nejoblíbenější item v TF dřív před tím velkým updatem a teď. Před velkým updatem, myslím, že to je teďka, jak byl ten, co přidal ty Summer Crates, co změnil hodně ty zbraně a tak dále. Nejoblíbenější item? Já, jak jsem předesílal, mám hrozně rád inženýra a medika. To jsou prostě moje nejvíc vypiplaný klasy, který mám.
A bez čeho bych se asi neobešel, kdybych všechno ztratil a musel si nechat něco pro ně, tak by to byl Bloodsauger pro Merika, taková ta, ten stříkačkomet, co vás healuje. A nejspíš Wrangler. Ne, Wrangler ne, ten Jack, ten Jag, ten s čím se staví rychleji za inženýra. Kdybych to měl brát jako zbraně a měl vybrat jenom ten item, ty itemy. A co se týče kosmetických itemů, tak to bude Western Vern pro inženýra, takový ten cylinder s těma nábojema kolem. A pro medika Archimedes na rameno, který ho ještě nemám, ale chtěl bych ho. Jak ve hře, tak i v realitě, protože oni prodávají velkou plyšovou verzi toho a mně by se to hrozně líbilo. Tak, Gamefiles.cz se ptá, kdyby si směl vytvořit vlastní hru, jak by vypadala? Jak by vypadala moje vlastní hra? Já mám hrozně rád adventure, point and click, kde prostě tvůrci z toho příběhu opravdu těžejí hrozně moc, takže bych vytvořil adventuru jako takovou, anebo RPG. A bylo by to určitě fantasy a nebo steampunk. Máš nějakou příšeru, které se doteď bojíš? Příšera, které se doteď bojím z her, je asi pan Happy Face, takovej ten základní strašák z Amnézie. A možná i náš oblíbený Slenderman. Tedy tu hru jsem sice nehrál, ale stačilo mi, když jsem viděl videa z toho. A potom ještě, teďka si nespomenu na to jméno, ale měl to nějaký V, dvojité VR projekt nějak, nebo něco takového. Že to byla nějaká, podle toho to vznikla taky hra, nějaká vraždící socha nebo co. A bylo to vlastně, že našli sochu, vláda našla sochu a uzavřela ji do izolace, protože pokud se zhaslo na chvilku, tak ona se pohybovala, dokud se zase nerozsvítilo a nikdo se na ní nekouknul, takže a během toho zabíjela, takže jste se na ní museli furt koukat a bylo to něco podobného jako Slenderman, no. Kdyby si mohl přijet na návštěvu k nějakému let's playerovi, ke komu by si zajel? Zajel bych do Yogg Towers a navštívil bych Yoggscast, protože to jsou moji opravdu nejoblíbenější let's playeri všech dob. A nebo k Total Biscuitovi na čaj. Proč si zdal jméno Lord Skeleton 17? Protože Lord Skeleton jako Lord Skeleton samotný byl zabraný a 17 je moje šťastné číslo a Lord Skeleton je moje přezdívka, tak proto jsem to takhle nechal. Co by si vzal na pustý ostrov? Mobil, abych si mohl zavolat odvoz. Jaká hra a film je pro tebe nejstrašidelnější? Jaká hra a film? Hra, možná bych řekl Amnézie, i když tam už mě jaksi nelze prakticky ničím překvapit, tam už mě, jestli jenom ta náhodnost toho, kde se ten Happy Face objeví, ale jakoby já tu hru prošel už celou a viděl jsem z ní i videa, takže vím, kde je prostě ukázaný, odkud, kde přijde, kdo a co se stane, odkud spadne obraz, odkud spadne kámen, kde se co ozve. Takže tam už ta hra už pro mě jakoby samotná, jakoby celkově ta hra už pro mě nemá takové děsivý, takový to děsící kouzlo, by se dalo říct. Hrozně taky záleží na hře, protože opravdu vyděsit se můžete kdekoliv.
a kdekoliv na vás může někdo buffnout. Ať už je to třeba spy z Team Fortressu, a nebo prostě, to se mi stalo nedávno v Don't Starve, kdy jsem opravdu měl málo životů a potřeboval jsem si zapálit oheň, a to jsem potřeboval dřevo, tak jsem začal kácet stromy a hned vedle mě vylezl ze země ten Ent, ten strážce lesa, který se vždycky objeví, když někdo hodně kácí stromy. A v tu chvíli to bylo hodně děsivé, bych řekl. A co se týče filmu, tak je to bezesporu Blair Witch. Protože ten film mě opravdu hodně vyděsil. Doporučuji i nedoporučuji se na něj koukat v noci. Víš, jaký byl tvůj největší fail? No, nevím. A nevím, jestli je to dobré vědět. Protože pak bych se musel za něj hodně stydět. Tvoje nejoblíbenější hra a film. Hru už jsme probírali a film znova, stejně jako Uri, nelze to přesně určit. Mám několik svých filmů, na kterých bych se mohl koukat do kolečka, ale těch je zase víc, takže nedokážu určit jako přesně tenhle ten a tenhle ten. Mám hrozně rád filmy od Tima Burtona, protože se mi hrozně líbí jeho styl, a kdybych to měl vzít momentálně, který film se mi nejvíc líbí, tak je to Hobbit, a hrozně se těším na další díl. Marek Radimák píše, zahraješ Osmnoct? Určitě Osmnoty hrát budu a chtěl bych v rámci mojí Steam skupiny udělat nějaký souboje s fanouškama, který bych pak natočil a hodil na YouTube, ale momentálně bohužel mám opět, ano, omlouvám se za to, problémy s internetem, který sice běží, ale jako ochrnutý šnek je hrozně pomalej a nelze prakticky nic online hrát. A poslední otázka od LastPlayers.cz. Kolik máš her na Steamu? Teď jsem se na to koukal a je jich 170 celkově. A opět získával jsem je různě od krabicovek přes dárky, přes nákup, přes Humble Bundle. Takže za ty léta, co jsem na Steamu, se jich už nastřádalo víc než pár, bych řekl. Tak jo, dámy a pánové, to byla poslední otázka, co se týče Volejte Skeletonovi. Pokud by vás napadla nějaká další, tak napište do komentářů tohle videa a já vám tam odpovím. Ještě jednou vám děkuju za úžasných 700 odběratelů. Moc vám děkuji a u dalších videí, jako ostatně vždycky, se na vás těší Lord Skeleton. Blíží se nám konce her, který máme už dlouho rozehraný, a blížej se tím pádem i nový Let's Play, takže se máte na co těšit. A tedy prozatím, jako vždycky, se na vás těší u dalších videí Lord Skeleton. A prozatím, čus!